A nyní, dámy a pánové, přijde naše olympijská hvězda, zlatý Lukáš Krpálek. Lukáši, já vám v úvodu gratuluju k olympijskému vítězství, je to něco neuvěřitelného. Vy jste i mistr světa, mistr Evropy, mistr Jihlavy, mistr všeho. Ale ještě zlatý olympijský vítěz, to je teda něco opravdu. A přiznejme si, je to 3 roky, co jste tady byl. Učil jsem vás některé ty termíny z juda. A typický je, že jste se o mě nikde nezmínil. Že v té kariéře to sehrálo svoji roli. Tady sportovci, kteří sem přijdou, jdou vždycky nahoru. Vždycky. A když jsou na úplném vrcholu, tak už pak jdou dolů, ale... Tak ono jako... pak už někam nikam. Ale no tak jste odvázaný, ne? Jo, tak samozřejmě je to super. Jsem hrozně rád, že se to všechno povedlo, že celá ta sbírka přes mistrovství Evropy, mistrovství světa, že se to všechno povedlo a že jsem to završil takovýmhle hezkým. My tady máme ukázku. Já teda vám musím říct, ono to judo není moc televizní sport, jo. Já jsem se snažil na to koukat a podívejte se takhle jako laicky, jo. To jsou furt takový strkačky, tahanice, jo. Já jsem říkal, tak s ním šlehni nebo něco, no. No a teď tyhle ty cukatury takový. No hele, to čeho, kopnete, on uhne, že jo, no. No, takový, no, teď se válíte po zemi. Ono to není úplně jednoduché, jak toho soupeře dostat na ty záda. Počkejte, tak tohle nám stačí, ale jako, teďko jsem třeba nepochopil, on je zapnutý, vy jste rozepnutý. Jemu je zima, vám je horko, nebo? Ono to ani zapnout pořádně nejde, jo? Ne, ale můžete být tak rozepnout, jsem se divil, že ty pravidla to umožňují. No ono, když už je to hodně jakoby rozhalený, že už to jde přes hlavu, jakoby, že už nemáme ani záda jakoby za tím páskem, tak potom už nás nechá rozhodčí upravit, ale ve většině případů nás jakoby nechávají. To by musel i ten pásek být rozvázaný a... No ne, a tohle to jako pro diváka není moc zábava, jo, když tak je 20 minut. Já mám tak uci něco, jako no a teď jako, že mu podrazíte nohy, no tak... No, tohle taky to nevyšlo zase, že jo. No, teďko, takhle někdy mám pocit, že tak kolem něj člověk chodí, co by s ním ještě udělal a už nejde nic, že jo. Tak ono v normálních jakoby soutěžích se tam víc háže, že je víc jakoby akcí, ale v tom olympijském turnaji to je úplně něco jiného, protože každý se snaží jakoby naplno bránit a do ničeho se nepouští, aby neudělal právě nějakou chybu. No takže... a tady taky, no tak to vypadá takový jako, že jste měli něco nacvičeného, ale že to nevyšlo. To nevyšlo. Úplně. Ale my tady máme i tu část, která je důležitá, a to je vlastně finále tohle zápasu. To se podíváme. Tady myslím, že je důležitá jedna věc, já vám to hned ukážu. To už... No ale on vás praštil tady. No a to bylo tak, že já jsem ho chtěl jakoby hodit a on mi padal přímo loktem jakoby no. na pusu. Hele, a já myslím, že tohle sehrálo klíčovou roli. Je to možné. Teď se, to, a to znám podle sebe. Hele. Ty hajzle. Hele, a dávej pozor. Krpálek úplně jiný kalipo. Sem, ty drbane. Hele, a už to jede. Hele, no a je vidět, že bys toho dodrbal ještě. Možná mě měl praštit hned na začátku. Hele, a teď se dívejte. To je úplně jiný Krpálek přišel. Budeš někoho podírat, ty vole. No, pojď k zemi, vole, to. A je to. No, a je to vyhraný. No, možná, kdyby mě praštil na začátku, tak jsme tam nemuseli být až dokonce. Ne, ten vás pohladit, tak jste byl druhý, ale... Že vás rýcnul, no. Že jo? No ne, tak to je úžasný. Na druhou stranu, vy jste pořád rozhalený, jako asi taky to chcete ukazovat nějak, nebo... Jo, ne, co? Tak ono se to vycuká jakoby hned, to kimono, protože jak se casujeme za to a... No ale tady, jestli jsem tomu dobře rozuměl, já v tom nejsem tak honěnej v tom judu, jo. Tak vy jste s ním fláknul na lopatky tady, ale, že jo, na záda.
Tady jsem ho hodil na lopatky, tam to bylo, no. Že já jsem vlastně nastoupil do chvatu, on se snažil mě ještě okontrolovat na poslední chvíli, ale nevyšlo mu to, takže jsem ho hodil vlastně na záda a rozhodčí vyhlásil ipon. Ale oni strašně vás chválí jako styl váš. Říkali, jo? Že no. Mně to nepřišlo, ale oni říkali, že máte výborný styl. Já jsem viděl několikrát, že jste měl takový pokus, že jako uděláte s ním salto nebo... No. Vy jste šel jako k zemi a že ho vezmete, no. Ale on nechtěl, tak nešel, že jo. Tak... Ono, někdy se tam tak člověk divně snaží a praští sebou. Ono je to kolikrát těžký, no, dostat toho soupeře jako nějakým ještě hezkým hodem jako na záda. Hezkým jako tak jakýmkoliv, ne? No a ono ještě vlastně do nedávna bylo jakoby mým favorizovaným, nebo mojí favorizovanou technikou jakoby na zem vždycky. Jsem většinu těch zápasů vyhrával na zemi, ať už na škrcení, na páčení nebo na držení. Jenomže... Na škrcení, na páčení nebo na držení. Potom, jak už jsem vyhrával spoustu těch zápasů, tak už to ty lidi, jakoby ty soupeři znali. A musel jsem začít se snažit vyhrávat jinak, než jenom na zemi. No a co jste teda udělal? Začal jsem se trošku víc učit ty techniky v postoji, protože je pravda, že víc jsem se vždycky věnoval té zemi. Aha. A... Tak abyste už začal v tom postoji nějakým útokem, jo? Teďko, vy máte ty limity podle váhy, že jo? Vy jste do 100 kilo. Mm-hmm. A co, když byste ráno měl 101? No ráno už to mít můžeme. Ráno už můžete? Večer máme jakoby vážení, kdy se odvážíme a musíme mít rovných 100 kilo nebo míň. Nebo míň. A potom vlastně máme celý večer na to zase dohnat, protože my většinou jakoby všechno ještě hubneme z vody, že třeba, já nevím, já jsem hubnul z nějakých 108 kilo, takže těch 8 kilo... Jak dlouho jste hubnul se 108? Tak většinou to děláme za 3 dny. Za 3 dny, jo. Takhle, ale... a to vás pak přinesou na tu váhu. Ne, tak samozřejmě pro to tělo to je hrozný záhul a no. Nejde, aby člověk hubnul jakoby celou kariéru. A proto jsem se rozhodl, že tohle to byl můj poslední turnaj v té váhové kategorii do 100 kilo. Jo. A teď bych už chtěl zase přejít do jiné váhové kategorie. Asi do vyšší, ne? No. Ono se chodí asi no, do vyšší. Většinou. Já jsem taky přešel do vyšší. No. Ale až ti ani nezávodím. Ale, no dobře, ale když teda vy musíte mít večer 100 nebo míň, a hubnete 8 kilo, takže pijete pořád vodu 3 dny třeba, nebo týden? To právě, že nemůžeme pít tu vodu. My třeba za ten den vypijeme maximálně 0,5 litru vody. A no, jste říkal, ještě že se zubnete? Snažíme, no, jakoby na vodě, že se snažíme odvodnit. Jo, že skoro vůbec nepijeme, pijeme no, fakt úplně málo. Neměli tu váhu té no, vody v sobě. Že prostě my jsme jakoby houby, že prostě vyždímeme ze sebe vodu. No. A potom jakoby přes tu noc to zase dáme zpátky. Do pořádky. No. A jaký se sebe ždíme? Jakoby ráno potom jsme schopni mít třeba zase o 6 kilo víc, než večer. Čili vy tam večer přijdete úplnej věchýtek. Vysušený. A ráno zimbaba, no. Plnej tekutin, ale... No, no, no. Ale jak tu vodu ze sebe dostáváte? Tak tím, že chodíme hubnout. My ještě máme takový speciální neopreny, který si vlastně na sebe dáme a ve kterým se během 5 minut prostě začneme potit. Jdeme si zaběhat třeba na 30 minut a za tu 30 minut jsme schopni zhubnout 2,5 kila třeba. Prosím vás, dejte mě sem tu žíněnku, co já tady mám. No, já se někdy rozcvičuju před pořadem. No. A... Já vím, že už minule, když jsem tady byl, že jste chtěl něco jako tady ukazovat, ale že vás chytli záda, takže jsme to nakonec neukazovali. No to se stane někdy, no. Znáte to, přetáhnete dávky tréninkový a to. Ne, ale takhle dám sem, dejte žíněnku. Mně napadla jedna věc, Lukáši, protože to je fantastický, mít tady olympijského vítěze, úplně čerstvýho. A tak jsem chtěl, pojďte, půjdeme semle. Já jsem chtěl nabídnout, kdo si chcete trošku pošťouchat tady s Lukášem? Máte šanci praštit tady s olympijským vítězem případně? No, nebo se trošku počochnit, tak takhle já dneska nemůžu. Protože já jsem se jen tak vykurýroval, já měl dutiny, ale tak dáte si někdo, je to šance, zlatý olympijský vítěz? Může, viděli jste, tam jsem vám pouštěl video. Tak pánové, nebo dámy, je tu snad nějaká dáma? Oni to nechávají asi na a vás. A dal byste si to s dámou? Co? Tak jako taky to jde. No jde, no. Tak prosím vás. Jde, no, tam jde pán.
musíte tady do toho portu, kdybyste byl tak laskav a řekl nám vaše ctěné jméno. Tomáš. Tomáš, můžete Absolon. Jít Absolon. A vy byste se rád trošku serval tady. Není problém. Není problém. Vy jste někdy dělal judo zápas? Ne, ne, ne. Nedělal. Tak prosím vás, pojďte sem oba. Já udělal takový rozhodčí, já jsem si všiml, že tam ten rozhodčí jenom tak dělal furt. No, no. Jako to. Kdyby byl někdo pasivní, tak můžete rozdávat. A... No, a teďko máte nějaký poslední přání nebo něco? Radši ne. Ne, ne. Takhle, je potřeba něco předtím vysvětlovat, nebo? Tak záleží, co budeme dělat, jestli fakt se budeme prát, tak jenom... No ne, tak... Nebo tak... jestli ukážeme jenom chvaty, nebo... Ne, ne, rvačka. Rvačka, normálně. Takže... No můžete, no můžete. No, a já budu dělat rozhodčího. On je vzteklej, ale, že jo? To je volá. Bravo. Tak to nám stačilo. Dobrý den. Počkejte, Lukáši, ne? Děkujeme. Když jste tady, abych toho využil, hele, já bych si na vás něco vyzkoušel tady. Ne přímo já, ale s šéfem mý ochranky, jo. Zavolejte ochranku, zavolejte vejtrubu. Krpálek tady blbne, říkal. Říkal o vás, no mě to je jedno, no, tak... Co, ale s tím by to nedopadlo, no, co? No tak dalo by to zabrat, ale... No ten má přesto. Ten má přesto. A tak to já chci být teď taky, tak bych no, aspoň potrénoval. To se s ním pak poradte, ten je brutální. Se, jo. Tam máme plnou cimru mrtvejch lidí. Tak, ale ještě mě řekněte, tady můžu se podívat teda na tu medaili, prosím vás. No, to je něco úžasného. Dámy a pánové, Lukáš Krpálek nám přivezl. Lukáši, tak závodničení nekončí, akorát váha půjde nahoru, takže do další kategorie. No, vidím takovou další výzvu, jakoby zkusit zase něco jiného. Teď pro mě důležitý bude se připravit, nabrat nějaký kilo jakoby nahoru. Potřebujete nabrat zase, jo? A no tak, abych se mohl prát s těma těžšíkýma, no. A hele, vy nemáte tam... nikdy pokoj teda s tou váhou? To nemám. Vy nikdy nevážíte, kolik byste měl vlastně? No. Skor teď, tak teď tam jsou třeba soupeři, kteří mají 180 kilo a podobně, takže s těma už... No tak to máte celou zimu co dělat. Ale zase to může být docela hezký období, mě napadlo. Nos, říká, že dělej, mám mít 180 za měsíc. No tak no. Samozřejmě tak, bych to nabrat nechtěl, že bych ne. To chtěl nabrat prostě s čistou svalovou hmotu a ne... Ne. Jo, vy jste takhle vybíravej, libovej, jako... A jak to děláte, abyste nabral čistou svalovou hmotu, jako... Tak snažím se jíst to, co mám. No, a co je na svalovou hmotu? Tak já nevím, maso, hodně masa no, jíst. No, já jim pořád maso, no. A ono to neroste. Malulíko. No, do toho cvičit, no. No, cvičit a maso, jo? Mm. Jako kolik masa asi, tak vy třeba si dáte. Čím víc, tím... No, já jsem hodně masový, jo. Třeba nejím skoro vůbec sladký. A spíš no, a jsem prostě hrozně moc masa. No. Jsem schopný třeba 3,5 kila, 3/4 kila za den jsem schopný. Za den? No to je 3x 150 gramů, no. Nebo 3x 200 gramů, tak to jsou takový stejky, no. A teď to jíst každý den, do toho cvičit. A...
No to zkusím doma navrhnout tohleto, ale s tím, že... No ale tak 180 mít nebudete, že? Ne, já tak samozřejmě to bych ani nechtěl, abych chtěl mít nějakých 115, maximálně 120 kilo. 120. No. Ale to, to je samozřejmě dlouhá práce, to prostě nejde ani skoro za rok, jakoby nabrat tolik no, svalový. No, jde to, ale není to tak úplně čistě svalový potom. No. Je tam malinko tlustýho, no, ale jde to rychle, nechci. Jako když se chce, tak to můžete mít 150, jako za dva měsíce. No, tak to ale já právě nechci. No. To zase nechcete tohle. No tak, Lukáši, my vám všichni ještě jednou moc děkujeme. Lukáš Krpálek!